Masivní noční požár 27-patrového domu v Londýně, kde bydlelo přes 500 lidí. Počet obětí zatím není znám. Desítky obyvatel převezli do nemocnic. V západním Londýně zachvátil obrovský požár výškovou budovu, kde bydlelo přes 500 lidí. Vyžádal si zatím neznámý počet obětí a desítky raněných. S plameny bojovalo celou noc na 200 hasičů. Přes jejich úsilí ale téměř celý dům vyhořel. Londýnskou noc rozjasnila pronikavá záře. Požár ve věžáku se 120 byty se šířil mimořádně rychle. Podle svědků se z druhého patra až na střechu plameny dostaly za čtvrt hodiny. Když jsme si toho všimli, hořelo jen pár pater, pak se ale oheň rozšířil po celé budově. Amatérské záběry ukazují na fasádě domu ohnivou diagonálu, kterou plameny zřejmě přeskakovaly z bytu do bytu. Podle prvních spekulací ji mohla způsobit okrasná fólie, kterou na dům instalovali při nedávných opravách. První telefonát na nouzovou linku se ozval 6 minut po jedné v noci. První hasiči přijeli na místo o 6 minut později. Pracovali na záchraně lidí v extrémně náročných a nebezpečných podmínkách. Hasiči toho moc dělat nemohli. Plameny brzy šlehaly z téměř všech oken. Hluk, záře a dým budili sousedy, kteří rychle zaplňovali okolí. Zbudil jsem se v noci a z okna vidím plameny. Tak jsem vzal kolo, dojel tam a zíral na to 5 hodin. Požár neustával ani s východem slunce. Stoupající dým byl vidět na kilometry daleko. Hasiči oznámili, že takto mohutný požár nemá v novodobých dějinách města obdoby. Matěj Sviták, Televize Nova. Policie odhalila příčinu požáru londýnské Grenfell Tower, který si vyžádal nejméně 79 životů. Tragédii způsobila vadná lednice v bytě ve čtvrtém patře, ze kterého se oheň rychle šířil po hořlavém plášti budovy. Vyšetřovatelé teď prověřují i společnosti, které se podílely na rekonstrukci stavby. Tým 250 specialistů pátral po příčině tragédie, která si 14. června vyžádala desítky obětí. 9 lidí je stále v nemocnici, 3 z nich jsou v kritickém stavu. Po více než týdnu se zjistilo, že požár způsobila vadná lednice. Víme, že požár nebyl založen úmyslně a že tento produkt nikdy nebyl předmětem reklamace z důvodu bezpečnosti. Lednici nadále testujeme. Výrobce lednice Hotpoint vyzývá všechny spotřebitele, kteří mají výrobek se stejným sériovým číslem, aby společnost kontaktovali. Zatím prý ale není důvod k odstavu lednice z provozu. Pečlivému zkoumání je podrobeno hořlavé opláštění, které bylo na 24-patrovou budovu instalováno minulý rok. Izolace ani opláštění neprošly bezpečnostními prověrkami. Policie zjišťuje, jak byly jednotlivé díly přidělány k budově a jak byly instalovány. V souvislosti s požárem zvažuje i obvinění ze zabití a porušení bezpečnostních pravidel. Prověřujeme všechny společnosti, které byly zapojeny do výstavby a rekonstrukce Grenfell Tower. Experti budovu stále prohledávají. Identifikovat se dosud podařilo 9 obětí. Pátrání by mohlo trvat až do konce roku. Panují obavy, že počet mrtvých je mnohem vyšší a nechci, aby tato tragédie měla nějaké skryté oběti. Zjistit, kdo byl tu noc v Grenfell Tower, je naší prioritou. Podle tamní policie je možné, že se nepodaří identifikovat všechny, kteří v plamenech zemřeli. Emma Klementová, Televize Nova. Vyšetřování tragického požáru výškové budovy v Londýně ukázalo, že se v domě během hoření uvolňoval vysoce jedovatý kyanovodík. Podle policie je pravděpodobné, že způsobil smrt některých obyvatel. Požár má zatím 79 potvrzených obětí. Kyanovodík se uvolňoval, když hořely venkovní obklady. Ty odborníci kritizují od prvního dne vyšetřování. Měly být nehořlavé, schořily přitom do jednoho. Že byli někteří ze zraněných otrávení, ukazují i zprávy z nemocnic. Britská policie poprvé zveřejnila záběry z londýnského výškového domu, který před měsícem zničil mohutný požár. Při tragédii zahynulo asi 80 lidí. Policie odhaduje, že vyprošťování ostatků obětí potrvá nejméně 4 měsíce. Vyšetřovatelé jednotky identifikace obětí vstupují do přísně zabezpečeného toru za budovy Grenfell Tower v Londýně. Bez speciálního obleku, helmy a dýchacího přístroje do vyhořelého bytového komplexu nikdo nesmí. Neustále hrozí zřícení stropů i schodišť. Incident takového rozsahu jsme ještě nikdy nevyšetřovali. Emocionální tlak je obrovský. V budově bydlelo podle policistů 350 lidí. Obětí tragického požáru je přibližně 80. Pátrání po jejich ostatcích je mimořádně náročné. Denně zde nasazeno 36 vyšetřovatelů, kterým pomáhá 6 archeologů. Rozděleni jsou do několika týmů, které pátrají v různých částech budovy. Do některých míst smí jen policejní psy. Práci vyšetřovatelům komplikuje i fakt, že stále není znám přesný počet lidí, kteří v domě zahynuli. Musíme pátrat po otiscích prstů ve všech bytech, ve všech podlažích. To nám zabere nejvíc času. Trosky v bytech prohledáváme pomocí sít tak, abychom dokázali zachytit zbytky kostí a další lidské ostatky. Přestože vyšetřovatelé
vyšetřovací týmy pracují v budově o 24 patrech už měsíc. Pozůstalí budou muset na identifikaci všech obětí čekat možná i půl roku. Hrubý odhad jsou 4 měsíce. Je ale možné, že kvůli náročnosti bude pátrání trvat ještě déle. Hořet začalo uprostřed noci, zřejmě od závady na lednici. Plameny rychle zachvátily celý dům kvůli nekvalitnímu izolačnímu obkladu. Kateřina Kučerová, Televize Nova. Britská policie zveřejnila první záběry z londýnského výškového domu Grenfell Tower. Ten před měsícem zcela zničil mohutný požár. Při tragédii zahynulo přibližně 80 lidí. Vyprošťování jejich ostatků potrvá nejméně 4 měsíce. Vyšetřovatelé jednotky identifikace obětí vstupují do přísně zabezpečené budovy Grenfell Tower v Londýně. Bez speciálního obleku, helmy a dýchacího přístroje do vyhořelého bytového komplexu nikdo nesmí. Neustále hrozí zřícení stropů i schodišť. V tak náročných podmínkách hledají vyšetřovatelé ostatky více než 80 obětí požáru. Denně je zde nasazeno 36 vyšetřovatelů, kterým pomáhá 6 archeologů. Rozdělení jsou do několika týmů, které pátrají v různých částech budovy. I přesto vyprošťování ostatků obětí požáru potrvá nejméně dalšího čtvrt roku. Práci vyšetřovatelům komplikuje i fakt, že stále není znám přesný počet lidí, kteří v domě zahynuli. Hrubý odhad jsou 4 měsíce. Je ale možné, že kvůli náročnosti bude pátrání trvat ještě déle. Do některých míst totiž kvůli nebezpečí zřícení podlah smí jen policejní psi. Kateřina Kučerová, Televize Nova.